Ahoj všem, zdraví vás Ondra Bačina z kanálu Tesláček Ajťáček a dneska máme pokračování seriálu právě z té ITáčkové části, kde se bavíme s mým kamarádem Radimem Trávníčkem ze společnosti Be Secured v našem seriálu o bezpečnosti. Kdo jste neviděli předchozí díly, určitě doporučím se podívat na celý seriál protože se dozvíte spoustu věcí o tom, jak se chránit proti hackování aut, počítačů, co to je vůbec bezpečnost, hackování hesla a strašnou spoustu těch věcí, důležitých v tom dnešním světě propojený internetové společnosti. A to dnešní video nebude vůbec výjimkou, protože se budeme bavit o něčem, což mu se říká digitální identita. Je to v podstatě takový naše digitální já v tom právě internetovém světě, který nám začíná čím dál víc vystrkovat růžky a zakořenovat se ta umělá inteligence o nás toho ví čím dál víc, takže bude velmi důležitý pro vás, abyste pochopili co třeba o nás ta umělá inteligence ví a případně jak se třeba ochránit, na co si dát pozor a tak dál. Takže dost bylo řečí na úvod a jdeme na to. Ahoj, zase tu vítám kamaráda Radima. Ahoj, Ondro. Ze společnosti Be Secured, jakožto konzultanta v oblasti bezpečnosti, můžete se obrátit na jeho firmu, cokoliv byste potřebovali v této oblasti. A teď se budeme dneska věnovat něčemu, co možná neúplně úplně každý ví, že existuje, a to je v podstatě nějaký naše digitální dvojče neboli digitální identita. Co tomu říkáš, radíme? No já si myslím, že to je strašně zajímavý téma. A myslím, že posluchači a ti, co budou koukat na tohle video, se dozví hodně zajímavých informací, které je donutí přemýšlet o tom, co všechno o sobě píšou a sdílejí na internetu, a jestli to opravdu chtějí sdílet. Hmm. A možná ani neví, kolik informací o sobě sdílí automaticky. Co to je vlastně ta digitální identita? A dá se to prostě přirovnat jako k tvýmu alter egu, k tvojemu profilu v digitálním světě, v tom online prostředí. Je to soustava vlastně všeho, co ty dneska dáváš na internet a funguješ na různých službách, na zábavních službách, na, na streamovacích službách, na sociálních sítích, všude, kde máš nějaký svůj účet tak tam se o tobě shromažďují informace. Ty pod tím účtem vystupuješ, komunikuješ třeba na nějakých diskuzních fórech, a tohle to všechno vlastně dohromady je tvoje digitální nebo online identita. Hmm. Ono, je, asi bych řekl, že to není nic novýho, že jo, to digitální identita už je tady poměrně dlouho, ale to, co, to, co si myslím, že je jakoby ta novinka a proč se tady o tom hlavně bavíme, je ten masivní nástup umělé inteligence, že jo, který vlastně to posunuje tu digitální identitu na úplně jinou úroveň, že jo, protože jako to že, to, že si o s jako firmy schromažďují data, to není žádná opravdu novinka. Problém je v tom, že člověk vlastně není schopen ty data jako v nějakým svým lidským životě, že jo, projít a vlastně je nějak jako rozumně využít, jo? že jo, protože to, že vy se někam připojíte, to, že se někam podíváte, to, že něco vyhledáváte... To je prostě takový množství dát, který jako člověk za svého života vlastně není schopen nějak pojmout, vyhledat, že jo, nějak si v tom udělat pořádek, něco z toho vlastně vyndat, jo. Nějaký ten Poirot, <laughs> detektiv Poirot, by tady byl totálně ztracený. A podle mě ta, ta zásadní věc, jako proč se o tom bavit, je, to je ten masivní nástup umělé inteligence, která úplně mění pravidla hry, že jo. A která vlastně způsobuje to, že. Naopak vlastně umělá inteligence funguje tak, že čím víc dat jí dáš, tím je chytřejší. <laughs> Takže čím víc dat o nás má, tím víc o nás ví. Až to potom, já to třeba na vejšce vlastně, když to, když to přednáším, tak to, tak to vlastně přirodám k tomu, že kolik lidí si jako myslí, že kolik lidem se stalo, že O něčem se jako bavíte, třeba já nevím, my jsme tady s manželkou studovali Sandro, že jsme se bavili o tom, že si pořídíme koně, že jo, a že pak na nás, na vás vlastně začne vybíhat jako reklama vlastně na nějaký věci spojený s koněm, tak kolik lidí si vlastně jako myslí, že, že nás vlastně ta umělá inteligence už i odposlouchává, že jo, jenomže ono je právě jako brutální to, že v podstatě dneska už jako na základě těch dat, co má, tak ona nás opravdu už ani odposlouchávat jako nemusí, že vlastně dokáže vyprofilovat daleko víc tu naši osobnost vlastně, než my sami, nehledě na to, že třeba Facebook zaměstnává víc psychologů než programátorů že a podobně. Takže to je to, o čem se dneska budeme bavit. Mimochodem bych doporučil pro, pro, vás, pokud by vás to zajímalo, tak jako dobrý studijní materiály jsou filmy na Netflixu nebo dokumenty, jako je The Social Dilemma, nebo The Great Hack, ty bych určitě tyhle ty dva bych jako doporučil. A potom, pokud byste chtěli jít už trošku jako za hranici, <laughs> spíš jako výhled do budoucna, tak je Black Mirror. <laughs> Tam jsou, mimochodem z Black Mirror, jako ty, ten seriál. Ale máme to rozkoukaný zrovna s manželkou a viděli jsme asi první tři díly a Zrovna, jako první tři zrovna... díly z té série jenom, jako z první série. No, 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 no. No tak, no, no, no. tak to no, no. My, prostě my jsme na začátku teda. Tak my jsme teď začali, že jo, tak jako to. <laughs> ale, je, ale je to tam, no, obzvlášť ten první díl naprosto přesně jako popisuje to, o čem teďko mluvíš. Jako sběr dát, vlastně lidi si nemusí nic pamatovat, všechno je uložený někde v nějaký jako digitální podobě a jsi schopný si dohledat o každým cokoliv, si schopný ty informace různě zpracovávat, různě je prokládat, začít je analyzovat. Počkej, a... ale to, to jste asi začli od nějaký jako jiný série, ne? Vy jste nezačali od první série. Protože první díl první série je to s tím prasetem, že jo? Je to s tím, s tím politikem. Ne, to je třetí díl, tohle. Nebo druhý díl. Jo, aha, tak to hmm. si hmm. už ne, to si, si hmm. nepamatuju. Jo. Hmm. Hmm. Yeah protože tam, tam, vlastně jako je, a to je myslím první díl nějaký asi pátý série nebo čtvrtý, tak se jmenuje ten Nose Dive. To jste asi ještě neviděli, že jo? Ne, ne, to tam jsme se ještě nedostali. No a to je jako brutál, protože tam je potom vlastně to, k čemu vlastně taky se, se, dneska dostaneme a to je zneužívání potom do budoucna vlastně vlád což vlastně začíná v Číně, že jo, být jako využívaný úplně jako mega, že jo. A tam to vyextrapolovali vlastně tuhle tu věc takže sociální skóre, to znamená jako to, jaký máš lajky, kolik máš vlastně hvězdiček, tak je v podstatě částečně platidlo. To znamená, že pokud máš pět hvězdiček, tak máš prostě skoro všechno zadarmo, máš prostě super levný hypotéky, dostaneš se jako na, na nějaký místa, jako prodají ti třeba pozemek jako na místě, kde štíř jim to neprodají, že jo. Takže, Takže jako máš aj... nějaký sociální kredit, jo? Jo, jo? jo, jo, sociální kredit, no. A hele, teda to je fakt jako díl, který je potřeba vědět, protože tohle se fakt stane, to tam je vyextrapolovaný úplně jako do, do masakru vlastně jak ta společnost se úplně jako brutálně změní v to, že je to všechno strašně povrchní, protože všichni se jenom snaží udržet si ty hvězdičky a vlastně vůbec nejsou upřímný, že jo, no hrůza, úplně strašně. Ale to já si myslím, že jsi přesně narazil to, co je vlastně základem všech sociálních sítí. Že to není vůbec upřímný, že to není o tom, co se reálně děje v tvém životě, ale že se snažíš jako dávat na obdiv jak se máš dobře, jak se máš skvěle, jak se ti daří. Jo. Má, málo to tam sdílí informace o tom, jak se mu nedaří, a, a jak ti řeší každodenní problémy. Jo. Mm. A nejkrásnější jako na tom je, jako nejkrásnější příklad na to je Instagram. Tam mi se prostě podíváš na profily třeba svých známých nebo kamarádů. Tak kolikrát jako tam všichni vypadají jako super happy a naprosto a šťastní, a vlastně jako je to radost vůbec jako. A, říkáš si, jako, jak je možný, že ti lidi mají takový skvělý život, že jo? A já ho mám takový nějaký, jako, já řeším normální problémy a oni ho je asi očividně neřeší, protože vypadají absolutně šťastně. A tohle je prostě problém jako sociálních sítí. A my jsme zrovna včera jsme se o tom bavili s manželkou, protože jsme řešili, jak vlastně by měli děti přistupovat k, k sociálním sítím a jak třeba jednou naše děti budou fungovat na sociálních sítích a čeho bychom vlastně chtěli dosáhnout. Jak bychom chtěli, jak, jak vlastně my musíme začít vychovávat děti, aby se z těch sociálních sítí jako nezbláznili a nestali hmm. se na nich závislí, protože hmm. jo, ono je dokázaný, že oni fungují podobně jako, bo ty lajky hlavně u těch příspěvků, u těch fotek, fungují podobně jako závislost na heroinu. Ano. Jo, no to o, o, tom pre... je, o tom je krásně právě ten dokument Social Dilemma kde přesně vlastně popisujou to, jak právě vlastně celé, celý ten Facebook nebo všechny ty sociální sítě jsou založený na tom, že v podstatě je to uvolněný dopaminu, to když dostaneš like, že jo, nebo, nebo, prostě když, když jako dostaneš notifikaci, že ti někdo odpovídá, jak, jak vlastně všichni se snaží, jako jejich cílem je, aby ty tam byl co nejdíl vlastně na té platformě, takže se třeba představili takový ty tečky, jako že vidí, že ti odpovídá, že aby, si jako neodešel, aby si viděl, hele, on mi píše, takže jo, a to je no, hrozný, jako fakt doporučuju se na to jo. podívat. No. Určitě a kdyby to někoho jako zajímalo, jak vůbec k tomu celému došlo, k tým sociálním sítím, tak ještě úplně na začátku, že je docela poměrně dobrý film Sociální síť, který popisuje vlastně vznik a Facebooku. Jasný. A Justin Timberlake tam hraje spoluzakladatele Facebooku, nebo člověka, který jim ho pomohl rozvinout do té světové šíře. A dneska, bohužel si nespomenu toho, jméno toho člověka, on je to spoluzakladatel Napstru taky. Mm -hmm. A on dneska se věnuje tomu, že vzdělává lidi a školí lidi, jak nebýt závislí na ty sociální síti. Hmm. Takže naprosto se to jako celý otočilo a že člověk, který stál na začátku, si vlastně u tý sociální sítě, u zrodu těch sociálních sítí, si vlastně uvědomuje, jak je to špatný a že je potřeba to jako nějak držet pod kontrolou. Díky, že sledujete moje video. Jestli se vám líbí, co dělám, nejlíp mě pomůžete podporou na platformě Patreon a stát se mým patronem. No samozřejmě ono, ta digitální identita, teda, že jo, když bychom si to nějak trošku vyspecifikovali, tak v podstatě to začíná už vlastně od e-mailu, že jo? že někde máte e-mail a většina lidí má svůj soukromý e-mail třeba u nějakého providera, jako je Google seznam a podobně. Takže to už je jako první krok, že, jo? že vlastně když máte ten e-mail u, u Gmailu, máte ho vlastně zdarma, tak to zdarma znamená, že ten Gmail jako ví vo vás všechno, že jo, nebo teda ten Google. Pak jsou teda ty sociální sítě a pak jsou nějaký profily v diskuzních fórech, jako zábavních webech. No, tam je to asi asi ne tak úplně jako vnímaný, to je pravda, ale v podstatě obecně jsou to v podstatě cookies, že jo. Jsou to jsou to vlastně cookies, který se zachovávají vlastně v prohlížeči nebo respektive k těm jednotlivým stránkám, a který jsou potom využívaný vlastně co, co člověk dělá na internetu, co hledá, co vyhledává, což potom se promítá i do reklamy, že jo, zpětně, takže Jednou napíšete vysavač prostě do, do vyhledávače a, a mě, měsíc na vás vyskakou reklamy na vysavače, že jo? Já si myslím, že teď už, že teď, když si pak skončíme natáčení a otevřu si nějaký web, tak tam budou mít hromadu reklamy na vysavače, tak jak jsi to teď zrovna zmínil. <laughs> Mimochodem, ale já jsem chtěl to ještě k těm diskusním fórum a, a těm zábavním webům je, nejsou to jenom ty cookies, ty jsou to v drtivé většině. Ale pokud ten web není vysloveně restriktovaný, takže umělá inteligence může číst jeho obsah, nebo nemůže číst jeho obsah, pokud tam není přihlášená, tak je to vlastně o tom, co ty tam píšeš. A je to to samé vlastně i na těch sociálních sítích. Není to jenom tvůj profil, tvoje fotky a informace, které tam od sobě napíšeš do svého profilu, ale je to i to, jakým způsobem ty se vyjadřuješ na, tý, na tom webu nebo na těch sociálních sítích. To všechno vlastně slouží k tomu, že se z toho skládá pak tvůj, ten, ten tvůj digitální profil. A, a potom právě a za to, nebo na tom pak stojí ta umělá inteligence, která tyhle ty informace o tobě neustále do kolečka vyhodnocuje a pořád jako upravuje ten tvůj digitální profil. A potom je jen otázka, co ten majitel ty umělé inteligence jako zamýšlí. Pokud na hmm. tebe chce cílit nějakou reklamu, tak přesně podle tvýho profilu, podle toho, co hledáš na internetu, o čem píšeš, o, o čem se bavíš, jak se vyjadřuješ, tak ti bude cílit reklamu, anebo tam může být ta druhá situace a to, že to můžou být třeba nějaký jako vládní organizace, které kontrolují obsah webovy z Čína. Hmm. No, to se přesně dostáváme jako k, asi k tomu jednomu z nejdůležitějších bodů a to je vlastně, proč by to mělo člověka zajímat. Protože já třeba na vejšce, když se o tom bavím se studentama, tak speciálně ty mladší studenti dost často jako reagují, no a co, tak, tak o mě prostě jako něco vědí, jo? Jako že, že, vlastně jako jim je to jako jedno. Jo? Tak pojďme se pobavit o tom, proč by to mělo ty lidi zajímat. <laughs> jako tohle je argument, který, když mi někdo řekne, jako, no ať se podívají na moji sociální síť, že já tam nemám co skrývat, tak si říkám, jako, ne, to není jako dobře, to není ten správný přístup. No. A ono tam u těch sociálních sítí obecně je, jako, je, platí taková ta základní pravda z IT prostředí, jo. Pokud za tu danou službu nebo za ten produkt neplatíš, tak vlastně ty sám seš produktem. O, ty dostaneš tu platformu, ty sociální sítě je zdarma k používání, ale oni nejsou jako charita, nebo Facebook, nebo Twitter, nebo prostě TikTok, to, to není charita. To nejsou zatím nestojí lidi, kteří by si řekli, to je super, jako já mám co dělat, tak tady zrovna vymyslíme platformu, na který budou si lidi komunikovat a budou to dělat zadarmo. Ne, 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 oni si taky z něčeho musí platit ty servery, oni si z něčeho musí platit svoje výplaty a hlavně akcionáři si potom taky chtějí odvízt nějaký jako bonusy na konci roku. No, nebo ta otázka že... je jasně, ale tohle, tohle, se dostáváš do toho, že tohle si podle mě dneska už jako neúplně malý procento třeba těch mladých jako uvědomuje, že prostě je to jako něco za něco a že prostě oni jakoby dobře, no, tak si o mě jako vědí, jakou mám ráda prostě nebo rád jídlo, vědí o mě prostě kam chodím do fitka a takovéhle věci, no, tak dostanu reklamu vlastně na to, co mě zajímá, jo, a jakoby Berou to tímhle tím způsobem, ale to co, to co, je podle mě strašně nebezpečný tady na, na tyhle těch vlastně množství dat na tom, co se o nás tak je z několika pohledů. Jeden pohled je, v podstatě jsme podle mě velmi blízko toho, že brzo budou chytrý ledničky, které budou umět i sami nakupovat, chytrá prostě kuchyně, že jo, kdy ty řekne, že le, já prostě chci si třeba uvařit, já nevím, lazaně, Jo, a ta kuchyně ti řekne, jo, hele, prostě máš tady v kuchyni na to dostatek věcí, anebo ti řekne, ne, hele, prostě chybí ti tady parmazán, chceš ho doobjednat, jo, a ty řekne, že jo, prostě on automaticky ti to prostě doveze rohlík nebo, nebo košík, nebo koho ty si zvolíš jako favorite dodavatele, vlastně všechno tohle to bude propojený, to prostě, to, jako všechny ty technologie na to už jsou, to je prostě jenom o tom, aby to někdo jako dodělal, propojil, udělal takovouhle jako smart kitchen, a jakmile tohle budeš mít, tak vlastně najednou se dostaneš do situace, že třeba, dejme tomu, si dáváš večer prostě lahvinku vína, jako se ženou, jo? A jednoho dne ti jako dojde, že to možná jako není úplně jako, že jako casual drinking. <laughs> A že třeba jako bys, bys možná mohl trošku zvolnit. A, a, teď najednou přijde ten problém, že jo? Protože tyhle ty všechny jako biznisově založený objekty, subjekty, vlastně o tobě všechno vědí. A teď ty najednou vlastně řekneš, že si prostě tu láhev jako nevezmeš. A, a, oni ti potom jako další den řeknou, hele, nemáš tady žádný víno, nechceš si nějaký objednat? A další den ti znova řeknou, hele, máme tu slevovou akci, Jo, za, za, 50% ceny dostaneš dvě ty vína, jo? A prostě další den, hele, máme tu super, super slevovou akci. Za, za, prostě 75% ceny, nebo za 25% ceny dostaneš prostě tři vína, že jo. jo? A, a, prostě tak to vlastně... Hleda, rovnou. <laughs> jo, a vlastně, jo, a vlastně najednou seš v situaci, že, že ta umělá inteligence moc dobře bude vědět, na čem jsi závislej a ty se toho budeš chtít třeba zbavit, tý závislosti a vlastně nebudeš moc, protože ta umělá inteligence vlastně tě, tě bude jako pumpovat marketingově bude, a, tím, že všechno bude tak jednoduchý, prostě na jedno kliknutí, že jo, tak to je prostě jako peklo, že jo. Už to nebude ani, ani kliknutí, že jo, pak se, tě, pak se tě chytrá televize rovnou zeptá jako... Chceš potvrdit, jestli jo, tak řekni ano, a ty řekneš, že jsi pěkně z pohodlí gauče, ano, kup mi to víno a ono se to všechno jako zprocesuje. Že? Ale mm. tam, kam jsem se já chtěl jako dostat, je, je, je právě to, že u těch sociálních sítí seš ty produktem, protože o sobě sdílíš informace a to, co lidi jako si třeba možná dneska úplně neuvědomují, je to, že ty sociální sítě nejsou nastavený tak, aby chránili tvý soukromí, ale vlastně naprosto naopak. <laughs> aby aby od tobě napráskali absolutně všechno, jo? protože to je to, co ty, co ty tvoje kamarády a tvoje známí jako zajímá o tobě. Že jo? Aby, o tobě viděli, aby ti viděli do, do baráku, aby ti viděli do, do obýváku a vlastně věděli o tobě to, nebo poznali, pochopili to tvoje soukromí že jo? a ty zase jejich. Jo? To, to je prostě a, a standardní jako věc, jak funguje lidský člověk. Lidská bytost je zvědavá a chceš vědět o těch ostatních, jestli se náhodou nemají o něco líp než ty. Jo, takže takhle jsou sociální sítě od nastavení nebo od toho původního nastavení nakonfigurovány. Když si tam uděláš účet, tak je to prakticky jako otevřený dveře nebo otevřený okno do týho soukromí. No, jasně, A to, co ty, musí... hm. a, a co ty a teď... bys měl udělat, se zamyslet právě nad tím, jestli to takhle chceš. No a další věc je, že samozřejmě tohleto naznačuješ, to, že ty, ty sobě dáváš informace že jakoby komukoli, nejenom vlastně těm firmám, ale komukoli jako zvenčí, což jako by mělo být takový zásadní pravidlo, že na sociální sítě bychom neměli dávat nic, co bychom jako ne, neukázali třeba sousedům prostě ve fyzickém světě, že jo. jo? Co, co prostě jako bereme, že, že ve fyzickém světě by to pro nás bylo divný, to prostě ukazovat tady sousedům, tak by se nemělo dávat ani na socky, že jo. Prostě, jako a přitom dost věcí je vlastně vnímaných, jako že na ty socky se dá dát jako víc věcí, než bys dal v reálu, že jo. Jo, dokonce je na to udělaný jedno pěkný video, a to je, že ukázali schválně, natočili v podstatě pro mladý, natočili video, kde jde holka po ulici, a vlastně chová se tak jako holka na sockách a Aha. lidi kolem úplně jako nechápou, že jo, protože ona vlastně jde a jako je hrozně načančená, že ukazuje se prostě v nady a tohle a a teď říká, hele, nazdar pusinko, nebo čau, čau kocourku prostě, že jo, a, a, a prostě dělá jako, jako, věci, že lidi úplně jako koukají, si, jako není blázen, že jo. A oni tam, oni u toho dělali ještě takový ty bubliny, že jo, ty sockový, jako aby bylo jasný, že to je jako z těch socek. A, a vlastně v tu chvíli jako člověku dojde, že opravdu jako na těch sockách lidi dávají věci, které by normálně na ulici jako neudělali. A ty vlastně, když máš ty, ten profil otevřený, že jo, na těch sockách, což je další věc, která mi který bychom se měli dotknout, že je tam možnost nastavit, že jo, soukromí, to naštěstí vlastně taky s příchodem GDPR se hodně změnilo, takže je možný vlastně ty profily jako zamknout, takže potom v podstatě není to jako otevřený, že jo, pro všechny, jo? já to třeba takhle u svého soukromého účtu měl, než jsem ho smazal po, po tom, co jsem se tím začal zabývat. No, jo, to, to máš naprosto pravdu. No. A, a jako je, to, je to zajímavé o tom, že lidi opravdu se na těch sociálních sítích jako chovají jinak. Chovají se jako kdyby jim jako ztráci zábrany v tom chování. Jak kdyby za to chování na té sociální sítě nemuseli být úplně odpovědní. Hmm. Jo, že jim to, to chování a ty sociální síti nemůže nějakým způsobem ublížit nebo si nemůžou zkazit, pokazit reputaci, což, což není vůbec pravda. Jo? A dneska je úplně naprostý standard, že větší společnosti nebo korporace zkoumají sociální sítě kandidátů, jestli náhodou tam nemá nějaký, nějaký, závadný obsah, jo? když si vytváří takový nějaký psychologický profil toho kandidáta, aby věděli, jestli jim prostě vydrží třeba 3, 5, 10 let, jestli, jestli ta investice do něj jako se vyplatí. A Když zjistí třeba na sociální síti, že že to je nějaký extremista nebo že se prostě vyjadřuje nějak o nějaký menšině nebo o nějaký komunitě, tak je to jako velký problém třeba pro tu velkou firmu, že oni zase mají nějaké politiky, hmm. a takový ty rovnoprávnosti a, a potlačování rasismu a podobně, takže, takže cokoliv, co člověk jako o sobě napíše jednou, tak ho může to hnat. No, hlavně jako nejhorší je, že na tom netu je to na furt, že jo? Je prostě, jo. nebo respektive zase, díky GDPR, tohleto se taky trošku zlepšilo, protože vy v podstatě máte, že jo, právo říct třeba Facebooku, aby o vás prostě, nebo Google, aby o vás vlastně smazal všechny data, který o vás má. Což teda mimochodem nevím, jestli někdo někdy zkusil, ale... Ale zkusil a nefunguje to. Zrovna minulý týden jsem se s někým bavil a kdo mi říkal, že si takhle smazal účet a po půl roce si ho založil znova a normálně mu tam jako nalítli zpátky jako kontakty doporučený a to byly to přesně ty kontakty, který měl k tomu účtu, jako s tomu předchozímu účtu, víš. Hmm. A, a, nějaký fotky prostě a takový to, takový to označení. Jste to vy na té fotce, že? Takže ne, jako nefunguje to tak. Kdyby hmm. si, si smazal účet a opravdu stoprocentně Facebook tobě jako zlikvidoval naprosto všechno. Ne, udržují si tyhle ty informace a oni byl by zajímavý nějaký soudní spor, který by tady do tohohle jako stoupil. Otázka je, jaká by tam byla pravděpodobnost úspěchu, protože by to musel soudit Evropský soud při Evropské unii a soudil by se s americkou společností se sídlem ve Spojených státech. Jo. Otázka, jaká by byla ta, jaká by byla ta pravděpodobnost toho úspěchu. Nicméně, to, co o tobě jako Facebook nebo ty sociální sítě uchovávají a uchovávají i potom, co si smažeš účet, tak je fakt zajímavý vůbec se na tohoto téma podívat. A protože ty sociální sítě vlastně o tobě uchovávají informace, když to ty nechceš, tak bych to asi jako zhrnul. Ty to nechceš, když si zrušíš účet, ale vtipný je, že o tobě si ty sociální sítě uchovávají informace, i když tam účet nemáš a někdo hmm. se o tobě zmíní v nějakým příspěvku. Jasně. Nebo, no. na, nějaký, nebo na nějaký fotce. Jasně. Jo, jo to je, je pravda, no, že oni, oni vlastně, to je, to je dobrý bod uh, zmínit, že vlastně ta digitální identita se vytváří, aniž by vy jste si třeba cokoliv založili vlastně, <laughs> protože oni jsou schopní, dneska ta umělá inteligence podle toho, že třeba podle telefonu si zjistit vlastně tohle je telefon, tak ten telefon patří tomuhle člověku a vlastně vytvořit si jako by kolem toho telefonu vlastně tu, tu digitální identitu a pak prostě se snažit jako zjistit vlastně z těch všech jako drobečků vlastně poskládat tu identitu jakože a někde to vyplave, že někde si prostě buď to tam někde dáte e-mail nebo si dáte někde něco a okamžitě se to propojí, že jo. A takový to, jak některý lidi si myslí, že si třeba jako založej nějaký jako fejkový e-maily tak to vlastně jako totálně nefunguje, protože ve chvíli se na ten e-mail podíváš na tom počítači, z kterého se připoješ normálně, že jo, pokud nejsi v nějakým anonymním okně, že jo, tak prostě se ti to přes zase propojí prostě přes iPinu a, a podobně, takže to v, jako opravdu dneska se zachovat tak, že, že jako, že tabula ráza prostě na internetu, to je jako velká výzva. <laughs> Díky, že sledujete moje video ze seriálu o bezpečnosti který vám přináší společnost Be Secured, odborník na vaši bezpečnost digitálního světa. Zastoupená Radimem Trávničkem, který je kyberspecialista, který přednášel například i pro naše vojáky, kteří vycestovali na Slovensko chránit naše hranice před útočníky. No, já bych ještě možná taky nakousnul vlastně to, co jsme tady trošičku už, už jakoby naznačovali a to je to, že Vlastně ta, ta, třetí jako možnost toho zneužití vlastně ty digitální identity je vlastně nějaká státní nebo tajné služby a podobně, že jo, že prostě tam, tam samozřejmě je to potom až třeba na to, že to může víc k nějakému vydírání, prostě a jakoby v podstatě přes to rekrutování nějakých agentů, že jo, a že prostě si vo vás jako zjistějí nějaký věci, které byste jako neradi, aby se jako vědělo, že jo nějaký kompromitující prostě věci a přesto vás kontaktují a řeknou, hele, pokud prostě tady pro nás neuděláš tohle, tak my to zveřejníme, že jo, prostě klasický blackmail a to může být ať už vlastně zločinecká organizace, že jo? jako nějaký ransomware a podobně, nebo vlastně nějaký, nějaký jako stát, že jo? který takhle bude rekrutovat prostě agenty, speciálně pro někoho, kdo pracuje v nějakých jako zajímavých pozicích. Takže Opravdu to není sranda a vlastně dneska to zažíváme, že jo, v té válce s Ukrajinou, kde, kde jako v obě dvě strany toho velmi výrazně využívají, že jo. Kdy prostě z toho, jak lidi berou, že jenom jako hloupě natáčejí prostě něco, tak dávají vlastně geocaching, dávají teda jako GPS location, že jo, dávají okamžitě k té nahrávce. I z toho vlastně jako videa, dneska už jsou softwary, které zase pomocí umělé inteligence umějí rekonstruovat to, kde přesně stojíš, jako na co se koukáš jo? v nějakém 3D modelu. A viděl jsem krásnou reportáž vlastně na CNN, kde je nějaká americká firma, která tyhle ty data vlastně vyloženě schromažďuje. Jako speciálně oni říkají, že asi 80% z toho je TikTok kde právě ty mladí naštěstí teda ty mladí blbí rusáci prostě jako natáčejí na TikTok proto že tam chtějí mít ty lajky jo? že tam chtějí mít ten dopamin jako a a oni normálně byli schopní zrekonstruovat kompletně vlastně za, zavážení všech materiálů prostě do těch výcvikových center, což je úplně jako neuvěřitelný. Oni byli schopní normálně zjistit z těch videí, jako naskromážili videa, vlastně naskromážili to, že viděli přesně vlastně, kolik tam jede nákladáků, vlastně s čím tím pádem, jak se jmenují ty jednotky, protože to bylo vidět i na tom, že jo? A byli schopni vidět, kam jedou, prostě, takže, takže potom, až bude vlastně vyšetřování těch válečných zločinů, tak oni mají takovýho materiálu, kde prostě budou přesně vidět, jako odkaď to jelo. Což tohle je teď jako by, teďko použití v dobrým, že jo? Ale v obráceně třeba ty rusáci, tak ty to používají i vlastně na to, že jak se třeba natáčelo, kam ta raketa dopadla, že jo, tak oni si hnedka podle toho můžou zjistit vlastně přesnost střelby, že jo, můžou si dělat nějaký úpravy, že jo? A, a, tak dál, můžou na to reagovat, takže jste si mohli určitě všimnout, že od nějaký doby vlastně už všichni natáčejí, takže je vidět třeba jenom kous, jo, že, že, vlastně není, ne, jako na skvál neukazují, kde to je, že jo, do čeho to prásklo, protože už je to zakázaný třeba na Ukrajině a jsou za to postihy vlastně, jo, a okamžitě to jejich vlastně tady služba vyšetřuje, jestli to náhodou není agent právě, který posílá vlastně informace a tak dále, jo. takže opravdu to není sranda, prostě tyhle ty informace posílat digitální speciálně v dnešní době a videa a tak, no. já no, to jenom doplním, že, že vlastně zkoumání těch digitálních identit je téma nebo nástroj, který se dělá velice dlouho ze strany speciálních nebo tajných služeb jednotlivých států a jednoduše se asi můžeme, můžeme poukázat na, na několik zmařených pokusů o atentát, když to bylo ve Spojených státech nebo ve Velké Británii, tam jsou, tam jsou různí extremisti a, a různé takovéhle buňky které se tam snažili spáchat několik atentátů v poslední době a ty byly zastaveny nebo prakticky ty pokusy byly zneškodněny právě ze strany speciálních jednotek nebo zpravodajských služeb a je to všechno na základě analýzy ty online identity těch útočníků. Jo, nabourat jim sociální sítě nebo sledovat jejich sociální sítě, dostat se. A ono to je všechno, to jsou spojitý nádoby. Jo. Ty, si, ty si zadáš telefonní číslo do Facebooku pro ověření, a ono je to samozřejmě propojený s WhatsAppem, že jo, no a tyhle ty speciální síly nebo tyhle ty spravodajské služby potom při spolupráci s, s vlastníkem ty sociální sítě jsou schopní se dostat k těm konverzacím u těch lidí, kteří jsou pod nějakým drobnohledem a s nich jako vyčíst, co se plánuje, co se chystá a případně správně jako zatlačit na to správné místo, jo. Hmm. No ono, mimochodem, vlastně je to vidět i zase třeba na té Ukrajině, že jo, v tom útočení, tak ty, ty rusáci, že jo, se snaží brát mobily, mobily vlastně těm vojákům, že jo, protože za prvý, samozřejmě, to, to už, jsou, už jsou jako vidět mapy, že jo, na internetu se dají načát, kde, kde, to hledat, kde je, to je vlastně jako nejstupidnější, nejjednodušší věc, jak zjistit, kde asi tak můžou se schovávat ruskí vojáci. No prostě udělám si heatmapu kde je jako nejvíc, že jo, simek s ruským roamingem, že jo. <tějí> tam prostě pošlu pošlu palbu, jako. A t takže to, to samozřejmě jako tohleto, oni se snaží eliminovat, jenomže vlastně oni jim berou ty mobily, ale oni potom jak jdou k těm Ukrajincům, tak jim berou ty, ty jejich mobily, že jo. Což jakoby najednou vlastně jakože mají mobil toho Ukrajince, takže by to nemělo jít dosledovat, jenomže oni první, co udělají, tak si samozřejmě přihlásejí přesně do těch služeb, že jo, pod těma svýma jako jménama a heslama, že jo. Takže okamžitě tam dojde vlastně. Ne, tomu... zase zpátky to, to propojení. a, <laughs> a jsme doma, že jo. A vlastně a zase ta tajná služba vlastně ty, ty Ukrajiny to jako všechno může trekovat, že jo? a pak pak jsou z toho ty, ty hovory, že jo? co se můžou vidět jako na těch sockách, jak volají ty vojáci domů, že jo, s těma s těma manželkama a podobně, tím říkají, jak to tam jako je, jak, jak to tam funguje a tak, takže to, to prostě máme teď úplně v reálném světě jako ukázky toho, k čemu se to všechno dá používat. Ale... Ale mě to jako mm, velice překvapuje, protože když to třeba porovnám s tím, co mají za SOP jako západní armády, tak jeden ze základních právě jako pravidel je u té osobnostní bezpečnosti, u toho perseku armádního, je prostě to, že opravdu tý, jako mobilní telefon na té operaci prostě nemáš u sebe. Ale jenom ne úplně každý bude vědět, co to je SOP, Jo, SOP je něco, co my můžeme znát pod směrnice nebo instrukce. SOP je zkrátka Standard Operation Procedure. Takže mm -hmm. nějaká, nějaká, standardní provozní procedura, nějaký pracovní postup. Jo, prostě, prostě postup, dešli do války, neměj se bohu mobil. <laughs> <laughs> jo, že automaticky prostě je to jasně, že se podle toho dá trekovat palba a prostě a tak dál, dá se vlastně trekovat gps a to. No, ono teda upřímně, že jo, není to tak dávno, co byly jako docela se propálili i v americké armádě, že jo, ne úplně chytrý věci, že ty vojáci, že jo, běhali s těma hodinkama, jako co trackujou, že jo, nějaká ta strava, nebo jak se to jmenuje, ty, tyhle ty různý running aplikace a vlastně najednou se začaly na mapě těhle těch běžeckých aplikací se začaly objevovat místa jako by in middle of nowhere, že jo, kde jako nikde nic není, že jo, když se podíváte na Google, tak tam nic není, že to samozřejmě je všechno za, zamaskovaný a najednou tam je prostě běžecká trač, že jo, takže to je taky jako obrovský průsar, že oni tím vlastně propálili, že jo, celému světu, kde, maj, kde mají základny, že jo, speci... ještě ke všemu jako většinou jsou to nějaký speciální jednotky nebo něco, což taky jako není úplně chytrý teda, že jo. <laughs> no není a ono to je, víš co, ono to je všechno takové jako poučení se z, z průšvihu. No, vlastně na základě tady těchto těch problémů potom v americké armádě vyšel zákaz používání chytrých hodinek. Hodinek takových těch právě, co, co, mají jako napojení na Bluetooth, na Wi-Fi, propojení s telefonem, jo? Právě z tady těchto těch důvodů. A těch jako v armádě, případů... myslíš? Uhum, uhum, v armádě, no. A těch případů bylo hrozně moc a já jsem k tomu četl nedávno nějaký příspěvek, nějaký novinový článek z a teď já nevím, jestli přesně Independent v, v Holandsku, holandský verze, a tam právě novináři bez možností přístupu k jakýmkoliv sofistikovanějším službám byli schopni právě přes takovouhle jednu běžeckou aplikaci. Nebyla to strava, a, ale byli schopni jako rozkvíčovat informace o lidech, kteří dělají třeba pro služby. Jo, byli schopni zjistit pozice umístění třeba jaderných zbraní. Jo, a to jsou prostě všechno, všechno věci, které jako nejsou prvoplánově dohledatelné. Ale konsekvence několika kroků a několika jako aktivit je k tomu dovedli, Protože člověk, že oni třeba zjistili, podívali se na mapu, ty aplikace, když půjdeš na web, ty aplikace, takže tam jde prostě takový to porovnávání lidí, kdo má nějaký výkon, kdo má makový výkon, tak to vidíš na té jedné velké mapě. A oni třeba věděli, že v Langley v, v, v Americe kde je sídlo CIA. Tak, tak se tam mrkli, co tam je a teď jako zjistili, že tam je prostě strašně moc natrkovaných aktivit, jo, a nebo v sídle MI5 v Londýně, jo, že, že člověk, který šel a uh, měl jako trkovanou aktivitu chůze a ta aktivita končila u, u vstupu do baráku MI5, jo, a to bylo ráno a odpoledne šel s druhým vchodem a zase si trkoval jinam a ty jsi vlastně takhle jako schopný si tam potom rozkliknout ten, ten jeho, profil. Pokud tam má ještě navíc ten profil propojený odkazem třeba na profil na Facebooku nebo na jiných sítích, yeah. tak už jsi prostě schopný to skládat a najednou vlastně zjistíš, OK, ten, ten člověk dělá prostě třeba pro, pro rozvědku. A takhle byli schopni odhalit. Já to někde možná dohledám, pak bychom to hodili do komentáře uh, pod tímhle videem, ale byli schopni jako rozklíčovat kolem 50-60 jako agentů cizích služeb, nebo respektive agentů tajných služeb na území cizího státu. Hmm. Jo. A místa, kde jsou, kde jsou uložený třeba jaderný zbraně nebo jaderný prostě materiál jako armádní. Ale třeba byli schopni jako odhalit, že američani mají v Turecku na konkrétní základně jako letectvo, nebo respektive jednotku amerického letectva, který má ve výzbroji jaderný zbraně. Hmm. A to proto, Protože byli schopni tam najít člověka, který měl právě vytrkovanou trasu běhání kolem toho letiště. A když ho zjistili, tak se na něho mrkli na dalších sítích a zjistili, že dělá pro, má, má v popisu práce na, na nějakým profilu, že dělá pro tuthle tu konkrétní jednotku. A když si zjistili, co ta jednotka dělá, tak to byl nějaký technik, která ty jednotky a ta jednotka dělala nějakou technickou údržbu těch zbraní. Mm -hmm. jo. A co bude dělat Američany jako v Turecku že jo, na letecké základně? To asi nebude úplně náhoda. Jo a takhle prostě takový má jako konsekvence má. Oni jsou pak jako schopni rozklíčovat, a to byli novináři, byli hmm. schopni rozklíčovat. Co teprve uh, vlastně, ty tajné služby, no? A přesně, a co teprve budou dělat teprve ty tajné služby, které ty nástroje mají? Hmm. No hlavně lidi, že jo, a hlavně <laughs> vůli a, cíl, že jo? proč to dělají a tak, no. Ne, tak to prostě opravdu, opravdu je to hrozně důležitý. No. A ještě v neposlední řadě mě taky napadlo, už jsme to tady taky řešili, že jo, v těch heslech, že jo, kdo jste neviděli, jak určitě doporučuju se podívat, tak vlastně sociální inženýring, že jo. Jo, protože strašná spousta lidí používá v heslu, že jo, nějaký jméno, narození, jméno nebo narození nebo kombinaci vlastně někoho třeba z rodiny, že jo, a ty, ty, prostě takhle krásně můžeš si sociálním inženýringem vlastně z těch socek si udělat nějaký, nějaký jakoby trošku prelist, že jo, co, co, by tak mohlo být to heslo a udělat si prostě brute force a tak s nějakým jako password tím listem, že jo. Jo, naprosto. Ideálně, když, se, když máš na síti označený, kdo je tvůj brácha třeba, nebo segra, kdo jsou tvoji rodiče, Jo, tak typuju, že třeba starší rodiče nebo prarodiče, pokud mají účet na sociální síti, tak to heslo budou mít třeba kombinaci jmén svých dětí a třeba roku jejich narození. Jo, to je taková jako klasika, to není nic jako neobvyklého. Takže pak ti stačí prostě vytipovat si jména dětí nebo najít si jména dětí pokud mají ještě u sebe na profilu datum narození, tak už vyžijí datum narození, že jo? tak si tyhle ty informace všechny poskládáš do toho bruteforceového útoku a on už prostě jenom zkouší kombinace těch jednotlivých slov nebo částí těch jednotlivých slov. Jo? A je to jenom o tom, že lidi si tyhle ty konsekvence ne tak často uvědomují a mají tyhle ty... No ono, protože ono, když to porovnáš, tak je ono je to asi pro ně jako rozumnější a důležitější tam mít tu datum narození. Protože ti to všem jejich kamarádům to vyskočí na tom Facebooku, když máš narozeniny. A všichni ti napíšou, ono to je hrozně hezký, když ti tam prostě 20, 30, 40 lidí jako napíše všechno na všichni narození nám. Jo. A no, ta pravděpodobnost, že zrovna na tebe někdo zautočí a ukradne ti, tu, ukradne ti, ten účet, což potom může vést jako k ukradení jako celý digitální identity, tak to úplně jako neřeší, že by se ti to stalo každý den nebo každý rok. takže pak jako porovnáváš to, co je pro tebe jako lepší. samozřejmě pro nás dva tady, jak se bavíme, tak bude určitě důležitější být jako neviděn, mít to skrytý a nestat se cílem toho kybernetického útoku. Ale pro lidi, kteří si to neuvědomují ty konsekvence těch útoků, tak možná bude důležitější právě mít tam tyhle ty informace zveřejněné. Mm. No tak ono jo, dneska, když už drtivá většina bank jako běžně pracuje, že jo, prostě v onlineu, tak už to opravdu není jako o tom, že by ti prostě ukradli fotky, že jo, jo. ale už ti fakt jako reálně můžou ukrást peníze, prostě už to není jako sranda, že jo. No a ještě bych taky chtěl zdůraznit to, co taky podle mě strašná spousta lidí buď to neví, neřeší a to je, že, já, že my oba dva jsme taky rodiče, že jo, taky máme oba dva prťo, prťou se, takže to známe, tak máš takovou tu potřebu se prostě pochlubit, protože samozřejmě, jako že jo, co si budeme povídat, to je to moje dítě, je to nejhezčí, že jo, to je jako jasný, že jo, já mám nejhezčí dítě na světě, že jo, Uh, tak je, máš... je to to nejlepší, co se ti povedlo, že jo? Je to ten. <laughs> to ti řekne který, každý. No, seš, na, seš na to prostě nejvíc hrdý, máš z toho největší radost a, a strašně tě baví každý nový krůčky a každá nová dovednost, co se to dítě naučí a seš na to jako dnesku nalépišnej. Přesně jo, no. každý raději řekne, že jo, že to je jeho dítě nejhezčí No takže samozřejmě máš potom jako tendenci se s tím chlubit a to podle mě třeba je další taková jako věc, taková trošku možná jako časovaná bomba protože v podstatě si musíme uvědomit, že tady vzniká nějaká úplně nová bytost, která má svoji vlastní práva, že jo, který jako my nevlastníme, to vlastní to dítě. A my, když vlastně začneme jako sdílet ty obrázky, tak to sdílíme my, ale za něj. Jsou jeho obrázky, že jo? A prostě otázka je, já už jsem to podle mě i víckrát někde říkal, že se trošku obávám, že třeba v budoucnu a speciálně v Americe teda bych se úplně nedivil, když bude nějaký soudní proces, kdy vlastně dítě bude žalovat rodiče o tom, že vlastně zobrazili nějaký obrázky, který se mu jako nelíbí, a že to bylo bez jeho souhlasu, že? jo, protože prostě potom, když třeba speciálně bude třeba, <kly> bude třeba žádat někde o práci a tohle a teď oni si vědou, Prostě tu, tu tu statistiku, jako ty, ty data že jo, z těch socek, což už v té době budou prostě nástroje úplně neuvěřitelný, že se vyjede prostě kniha o člověku, že jo, prostě všechno zautomatizovaný a takhle, tady se narodil, takhle to a teď tam bude vidět t, ta jeho prdelka prostě první a takový věci, <laughs> že jo. Tak to prostě jako nebude dobrý, no. A, takže opravdu dávat si jako s rozumem prostě to opravdu brá to tak, že na tom netu, speciálně pokud ten vlastně účet máte otevřený, že jo, pokud ho nemáte zamčený třeba jenom pro svoje přátele, jo, tak tam samozřejmě jako OK, tak když mám prostě ten profil zamčený pro svoje přátele, tak je to vlastně to samý, jako byste je pozvali k sobě domů a ukázali ty fotky prostě doma, jo. I když taky to není úplně pravda, protože ve chvíli, kdy oni tu fotku lajknou, tak se to zobrazí na tom jejich profilu a začnou to vidět i jejich přátelé. Jakmile někdo z jejich přátel to lajkne, jak to začnou vidět jejich přátelé a už máte řetězovku jako blázen. Že jo? A už se to vlastně už se to dostane jako mimo tu, tu skupinu, o kterou vy jste původně zamýšleli. Jo? Takže pak, a, je, a, je, potřeba si dát pozor ještě na jednu věc. Na některých sociálních sítích, a i když máš zamčený profil, tak profilová fotka je veřejná. Jo, jasně. Ano, jo. to je na všech. Takže, si na, to Když si třeba boukneš jako fotku s, s dítětem na, do profilovky, tak kdokoliv je schopný jako vidět tu fotku. A ještě doplním jednu věc k tomu sdílení fotek o, o dětech. Je to takový jako velice nepříjemný téma. Nejsou to jenom kyberútočníci, kteří můžou cílit na, na, na tvoji jo. identitu. Ale co se týká jako dětí a, a fotek dětí, tak existují určitý skupiny lidí. Který vysloveně tenhle ten obsah na, na sociálních sítích a na internetu vyhledávají. Mm, ano, jo, to je Takže velmi, proto velmi i, já tohle poznámka, by měli všichni, no. všichni rodiče dávat pozor Všiš. a uvědomit mm. si ty konsekvence, že to nemusí být jako dobrý. Mm. Jo, velmi dobrá poznámka. Jo, přesně. No. Že samozřejmě může to být jako by v jako ta lepší varianta, že to bere jenom třeba k nějakému svým ukájení, ale potom může být ta horší varianta, kdy to bere k nějakému typování si. Jako nějaký příští oběti a samozřejmě to je potom jako daleko horší. No. Možná a ty, k tomu taky, a ty no. případy jsou. Naštěstí, no. nebo nevím konkrétně v tuto chvíli o situacích v Česku, ale v Evropě ty případy už byly. Hmm. No. Já bych možná k tomu ještě vlastně dodal to, že když si podíváte do podmínek vlastně těch služeb, tak většinou je tam napsaný, že když si ty fotky tam nahráte, tak vlastně se stávají jako majetkem té firmy. <laughs> Jo, že prostě zase je to, je to, jako něco za něco, že jo. Ty, vy tam jako nahráváte fotky, které zabírají nějaký místo a to místo není zadarmo, ta firma za to musí platit, musí si kupovat jako pevný disky, že jo. Musí si kupovat nějaký uložiště, na který to uloží, takže to něco za něco, takže oni si to vezmou a pak vlastně to jakoby většinou pro, prohlašují, že to jsou vlastně jejich fotky, jo? A můžou, a můžou, je eventuálně použít i pro vlastní potřebu. Jo. Já, si, já si pamatuju na nějaký příklad americké rodiny, která jela do Itálie na dovolenou a v tom letovisku bylo obrovské billboardy, prostě veselá rodinka nebo šťastná rodinka vítala přijíždějící turisty a to byli oni, že na ty fotce. <laughs> že oni na to koukali. Já už to asi nedohledám, už jsem se to snažil párkrát dohledat, ale pamatuju si, já to asi pět let, co jsem ten, ten případ četl. No. Takže mm. jako nikdo, nikdo, nikdy neví, kde se ty fotky objeví, jak jak to bude zpracovávat dál. Proto je, proto je důležité si jako opravdu uvědomit to, že co se jednou poste na internet, na, do onlineu, na sociální sítě, tak nad tím člověk ztratil kontrolu. Hmm. Nad tím už nemá kontrolu a už je nad tím nikdy kon, jako mít nebude. A nikdy neví, kde to vybublá nebo jak to kdo využije. No speciálně vlastně, když se to spojí s tím, s tou možností vlastně nekonečního kopírování, beztrátového, který prostě v tom digitálním světě je, že jo, tak i když vlastně pomocí GDPR řeknete té firmě, že to má všechno smazat, tak to neznamená, že to někde jako si někdo neudělal kopii, že jo, si to někdo nestáh a podobně, takže... a nebude to zase šířit prostě dále a dál, no. no. je to jako každopádně, no. Takže kdybychom to měli nějak jako schrnout nějaký jako poučku z toho, nebo co, co by si, na co by si lidi měli dávat pozor, nějaký jako desatero, nebo... desatero asi ne, spíš tam budu mít jako jedno, jednatero a všichni jsme odpovědní sami za sebe, všichni jsme zodpovědní za, za svý činy, za, za, to, co, co o sobě sdílíme a ten, kdo je rodič a má malý dítě, tak je ještě odpovědný i za to dítě a proto bych doporučil jednu věc, podívejte se do nastavení sociálních sítí, které používáte o tom a do nastavení soukromí, co o vás ty sítě prezentují a k čemu se můžou dostat lidi, který třeba ani nemáte v přátelích. A nastavte si to tak, jak chcete a jak si myslíte, že to pro ochranu vašeho soukromí je odpovídající. Hmm. Jo, to každopádně. No. Abych tomu možná dodal, jako přemýšlejte nad tím, co postujete online. no, <laughs> protože opravdu všechno tam zůstává, všechno je dohledatelné, všechno se potom může použít proti vám, takže opravdu být obezřetný a myslet na to. to hmm. jako... pojďme, pojďme, to zakončit něčím veselým. No, My jsme e... strašně zvážnili <laughs> no, tak strašně zvážněli teď. no, protože to není úplně jako... <laughs> úplně jako veselý téma, ale můžeme to třeba zakončit nějakou poutávkou na příště, protože tahle digitální identita vlastně není jenom, že jo, co týká soukromí osoby, ale v podstatě i když jsi ve firmě, takže příště bychom si mohli popovídat o tom, jak to vlastně je ve firmě, ne? Jak se tomu říká v té firmě? No, uh, identity and access management. Mm -hmm. A to je zajímavý téma. Tam řeší zase společnosti a firmy jako jiný problém a jiný potřeby. A myslím si, že to bude zajímavý díl. No, OK, tak se aspoň máte na co těšit na příště. Tak jo, bylo to fajn. <laughs> Takže my, my bychom vám letím chtěli poděkovat za vaši pozornost. Jsem rád, že vás to s náma baví. Určitě pište do komentářů, případně, pokud vy máte nějaké svoje zážitky nebo něco, co se vám stalo, nebo případně třeba něco, co jste zažili. Určitě nás tohle zajímá, případně, jak se vám tohle s náma líbí. No, a děkujeme vám za vaši pozornost a ať vám to proudí. Budeme se těšit příště. Mějte se!